Ahoj, dneska vám ukážu, jak se dělá duhový twist náramek. Budete potřebovat barvy na obvod a ty barvy, co chcete mít vevnitř, od každé 2 gumičky. Tak a dávejte pozor, aby z dírky v trnech koukaly směrem od vás pryč. Tak vezmeme si první gumičku a v prostředku dole ji napneme nalevo. A uděláme řadu až do posledního trnu. Tak, teď, když jste nahoře, tak z toho trnu, kde jste napnuli poslední gumičku, napnete ji do špičky další gumičku. Vrátíme se dolů a vemete další gumičku a z prostředka dole ji napnete doprava a zase uděláte celou řadu nahoru. Tak, teď, když jste dorazili nahoru, tak zase dáte tu gumičku do špičky. Tak, teď si vezmete první barvu a otočíte ji jednou tak, aby vypadala jako 8 a napnete ji mezi první 2 gumičky, první 2 trny. Pak si vezmete další barvu a uděláte to stejný a mezi druhý 2 trny to uděláte až do těch 2 posledních trnů. Tak, teď, když jste dorazili nahoru, tak vezmeme 1 gumičku a dáme ji na 2krát, tak, aby z ní byly 2 kruhy a dáme ji na poslední trn. Tak, teď prkínko otočíme, vezmeme si háček a dole odstrčíme tu dvojitou, co jsme tam právě dali. Vezmeme tu levou a dáme ji na trn. Pak uděláme to stejný na pravou stranu. Tak a na levé straně uděláte až do posledního trnu.
Tak, teď, když jste to doháčkovali až do posledního trnu, tak odstrčíte tu červenou, vezmete tu černou a dáte ji do špičky. Tak, vrátíme se dolů a uděláme zase celou řadu až do posledního trnu na pravé straně. Tak, když jste to doháčkovali až do posledního trnu, tak zase odstrčíme tu červenou, vezmeme tu černou a dáme ji do špičky. Teď se vezmete jednu gumičku, prostrčíte háček všema gumičkama na posledním trnu, co tam jsou. Vezmete tu jednu gumičku a protáhnete ji takhle. A už můžete začít sundávat. Tak, teď, mělo by to vypadat takhle. A teď, když to máte takhle sundaný a je vám to krátký, tak si to můžeme prodloužit. A prodloužíme si to tak, že to na chvilku odložíme, zase si otočíme rámeček a vezmeme gumičky tolik gumiček, jak si myslíte, že je natahujeme, tak kolik gumiček, že si myslíte, že vám bude stačit a natáhnete je do řady. Tak, teď vezmeme ten náramek na té straně, kde nemáme háček, a dáme ho na ten poslední trn. Teď si na chvilku háček musíme sundat, dáme si tam prst, náramek odstrčíme, vezmeme tu černou a dáme ji na trn dopředu. To stejný uděláme u další, uděláme to až do konce. Tak, teď, když to máte udělané, tak si vezmete S-klip a jednu stranu tam zaháknete. Tak a můžete začít sundávat. Tak a teď, kde máme prst, tak tam zahákneme druhou stranu S-klipu a vás duhový twist náramek je hotový.